Dobrý den, budeme mít právě rozhovor se starostou, který se jmenuje Martin Sklenář, a budeme mluvit o současnosti Dobřejovic a budoucnosti a jaké můžou být třeba do budoucna plány. A dozvíme se také něco z historie Dobřejovic a ještě také o bydlení zde v Dobřejovicích. Přesunuli jsme se ven a budeme tady mít ten rozhovor s panem starostou. Co vás dovedlo k tomu být starostou? No tak především hlasy voličů. A chtěl jste být vždycky starostou? To je hezká otázka. K tomu se člověk asi dopracuje. Nemyslím si, že je to o tom chtít být starostou. Myslím si, že celé to je o tom chtít změnit věci ve svém okolí. A z pozice starosty je to nejjednodušší. Vy jste hrdý na to, že tato obec už existuje 700 let? Určitě, i když já jsem tady pouze 17, tak i tak považuji to, že žiju v obci, která má takhle dlouhou tradici, tak to beru i za svůj cíl, abych té tradici pokračoval v pozici starosty. Jaké má obec na tento rok plány? Tak jedním z plánů, byť není úplně ten nejdůležitější, tak je vybudování cyklostezek a propojení s okolními obcemi Hering a Modletice a Jeseň. A já jsem ještě mluvila s učiteli na této škole a hodně z nich jezdí autobusem do školy, většinou z Prahy, a říkali, že dost málo jezdí autobusy z Opatova. Máte k tomu něco, že by se třeba dalo zvýšit? Toto je věc, která samozřejmě je možná jednou z negativ, nicméně občané, kteří tady bydlí, ve většině případů mají vozy, mají svoje auta, mnoho z nich má několik v rodině, a i vzhledem k tomu, že nejsme součástí Prahy, tak je potřeba neustále doplňovat dopravní prostředky sem. Nicméně se jedná o velmi drahou záležitost, že každá linka, respektive každý jeden autobus přidaný, stojí v řádu set tisíc korun ročně. Proč je atraktivní tady bydlet? Klidná lokalita v okolí Prahy, rozhodně nejsme žádný, velkou zastavěnost nemáme, takže domnívám se, že tady je klid a je to dosažitelný z Prahy. Kačka se bavila o nějakých programech. Jaké třeba plánujete, můžete říct konkrétně? Tak první, co plánujeme, je zvýšit bezpečnost chodců a účastníků dopravy tady, protože obec je zatížená velmi silně dopravou, což samozřejmě vidíte i vy, když se zde pohybujete. Pro nás je v tuto chvíli prioritou zajistit to, aby se tady občané a všichni pohybovali naprosto bezpečně, a tím jsou vybudování přechodů, vybudování bezpečných míst pro přecházení, ať už jsou to světelné přechody a další, a omezení dopravy transitní tady v obci. Kolik je tu škol? Máme tady dvě školy, byť se budete divit, a ta druhá je samozřejmě mateřská. Takže máme zde Navis a máme zde mateřskou školu Korálek. Jak je dobrý místní fotbalový tým? Máme jeden fotbalový tým rozdělený do několika kategorií, ať už mládežnický nebo dospělý, a domnívám se, že v okolí patří k průměru a někteří k těm lepším.